Ahoj, vítám vás u dalšího videa knižního banketu. Dneska je den nepřečtených knih, takže bych se s váma ráda podělila o svůj dlouholetý rest. Dlouholetý znamená, že tady mám jednu knihu, kterou jsem četla neuvěřitelné více než 4 roky. Možná trochu omluvenkou mi budíš fakt, že se jedná o 3 knihy v jednom svazku. Je to Omnibus, Sběratelé kostí, Kitty Reichs. Sběratelé kostí nejspíš znáte díky televiznímu seriálu. Nutno říct, že je to ten důvod, proč jsem si tu knihu koupila a také možná ten důvod, proč jsem z knihy byla tak zklamaná a proč jsem ji četla tak dlouho. Jediným společným prvkem těchto dvou věcí, tedy knihy a seriálu, je postava Temperance Brennanové, která je soudní antropoložka. A to pouze její jméno, protože ta knižní Temperance Brennanová je úplně jiná než ta Temperance, kterou známe ze seriálu. Není tam žádný Jeffersonský institut, není tam žádný agent Booth. Knižní Temperance je asi 45 a má skoro dospělou dceru. Pendluje mezi Jižní Karolínou a Quebecem, takže některé případy se odehrávají v Kanadě. Právě v té Kanadě má místo agenta Boota jakéhosi Ryana. Ryan je tedy policista, se kterým ona asi nejvíc spolupracuje. Ovšem první příběh Svaté kosti má malinko takový podobný námět jako Šifra mistra Leonarda. Týká se ostatků někoho z Kristovy rodiny, kvůli kterým Temperance dokonce musí vyjet do Izraele. Tenhle příběh byl upřímně tak špatný, tak strašně málo uvěřitelný rozhodně v porovnání s Šifrou mistra Leonarda, že jsem právě kvůli němu odložila čtení dalšího příběhu Kostí v písku o 2 roky. Možná, že kdyby mě ty Svaté kosti chytly, tak bych se k další příhodě dostala dříve. Takhle to trvalo přesně 2 roky. Takže před 2 lety od teď jsem dočetla Kosti v písku. Ta druhá kniha už je výrazně lepší. Temperance se tam účastní jakéhosi terénního výzkumu, odehrává se to na pláži. A přiznám se, že po těch 2 letech už si vlastně moc nepamatuju, o čem to bylo, jenom to, že už to nebyla taková slabota jako Svaté kosti. A myslela jsem si teda, že ten poslední příběh dočtu jenom s ročním zpožděním, nicméně dočetla jsem ho opět s 2letým zpožděním, jsou to Kosti na popel. Kosti na popel se přečíst zdají, i když mají hodně zdlouhavý úvod. Temperance se tam zabývá hned několika případy, které se tak podivně míchají dohromady. Vyšetřuje zmizení svojí kamarádky z dětství a do toho se připlete její sestra, která je takovým tím stereotypem té americké paničky, která se ve 40 snaží vypadat na 25, už je asi po 4. rozvedená, do všeho strká nos, kam nemá a prostě štvaly mě ty postavy. Štvalo mě to, že tam je zapojený osobní případ té vyšetřovatelky, nemám tyhle ty věci ráda. Takže i když ta kniha se vlastně, zejména její druhá půlka, celkem příjemně četla, už jsem ji pak dočetla asi za 2 dny, tak celkově prostě nevidím důvod, proč byste tuhle knihu měli číst. Pokud máte rádi seriál, tak už jste nejspíš některé z těch knížek přečetli. Jediný, komu by se ještě asi tak mohla líbit, je pokud máte například babičku, která ráda čte kriminálky, přečte jich 150 do roka a náhodou na tohle ještě nenarazila. Dobrá, tímto se s vámi loučím. A loučím se i s touto knihou a doufám, že i vy dneska ve dni nepřečtených knih dočtete nějaký svůj vlastní, třeba ne takhle dlouho odkládaný rest. Těším se u dalšího videa, zase ahoj!